Jedna z nejvýraznějších organizací historie tureckého League of Legends, Istanbul Wildcats, končí své působení v League of Legends eSportu. A vzhledem k její historii se jedná o poměrně šokující a velmi smutnou zprávu. Organizace existovala od roku 2017, tehdy známá jako Hova Gaming. V létě 2017 dokázala vyhrát druhou tureckou ligu a od roku 2018 nastupovala v první TCL. Organizací prošlo mnoho známých jmen. Hráči jako Kofte, Starscreen, Ferret, Serin, Holy Phoenix, Farfetch nebo Armut. Především se jedná o organizaci, která v posledních letech reprezentovala turecký region na mezinárodních turnajích. Byla dvakrát na MSI v roce 2021 a v roce 2022. V roce 2022 si také zahrála na světovém šampionátu. Na mezinárodních turnajích celkově vyhráli pouze dvě mapy, na světovém šampionátu žádnou. Přesto byli tím posledním tureckým týmem na Worlds. Od roku 2023 totiž turecká liga už není Worlds regionem. To vedlo k velkému poklesu sledovanosti regionu i k odlivu partnerů. Mnoho týmů tak řešilo existenční problémy a jde vidět, že Istanbul Wildcats jsou jedním z nich. A to je obrovská škoda, protože tým dominoval turecké soutěži a především vyhrál EMEA Masters v roce 2023 na jaře. V létě prohrál 0-3 proti pozdějším vítězům ve čtvrtfinále. Je obrovským překvapením, že takovýto tým, takováto organizace končí, potom, co ze 4 turnajů nevyhrála jeden jediný. Oficiálním vyjádřením organizace je, že se nepodařilo najít hráče nebo sestavu, která by dokázala ovládnout tureckou ligu a třeba i Evropu. A Istanbul Wildcats se nechtěli spokojit s ničím jiným. Za mě se jedná o opravdu velmi smutnou zprávu. Především proto, že i dominující organizace, která je úplnou špičkou ve svém regionu a vlastně i evropskou špičkou, může takto jednoduše skončit. A to vlastně především proto, že Riot Games upřeli tureckému regionu právo kvalifikovat se na mezinárodní turnaje. Což sice dle výkonnosti dávalo smysl, pro organizace se ale jednalo o velký šok. A především pro organizace jako Istanbul Wildcats, kteří se na tyto turnaje dokázali kvalifikovat. Myslím si, že hodně chybí nějaký wildcard turnaj. Aby i ty regiony, kterým se právo odepírá, měly přece jenom možnost tam alespoň jeden tým za je všechny vyslat. Tak třeba se něčeho takového dočkáme. Ale vypadá to, že to bohužel bude bez Istanbul Wildcats. Jak na tuto organizaci vzpomínáte vy? A jak reagujete na zprávu, že takováhle organizace může skončit? Co si myslíte o momentálním ekosystému? Ubližuje těmto organizacím, které mají takto velké cíle? Dejte vědět do komentářů, budeme moc rádi, stejně tak budeme rádi za odběr na našem kanálu, like na tomhle videu a uvidíme se příště.